Omlouvám se taky k Wesley, ale potřebuji spoty. Jo, je to málo ten, ty 200 lidí, jo. Nebo spíš externí účty, na tady to, jak si říkám. By to chtělo, by to, no fakt by to chtělo externí účty příště, no. Úplně ideálně si ty lidi přidat ještě předtím. Tak to nevíš, že si budou v tu chvíli online, můžou odejít a tak dále. Tak já to mám připraveno, když jsme u toho. Připraví se Matbazanet a Styxy. Ale ty máš 2801? Prosím? Ty máš 2801? 2881. 2881. Skore je na chatu, na streamu dole vpravo, vedle Goldes, tady byste to měli vidět. Nejsem si jistý, musím se podívat. Počkej, 4-1. Ale aby to neskončilo ještě 6-4, jak proti DJ. Já se ty ostavy normálně fakt dojedu, ty. Prosím? Já se ty ostavy pro vás fakt dojedu, ty. Rozumím. Byl jsi někdy na Starolní, či Cloude? Jo, byl. Rozumím, a tam byl, jestli mohu vidět? Bohužel. Stačí kolik let? Kolik let? Před rokem, na Minecraftu jsme tam byli. Jo, ale počkej, ale byl jako na Starolní večer, jako taneční. Jo, ve dvě ráno jsme tam byli. To je ještě. Tak jdeme do toho, Palagin teda hraje a hrajeme proti, kde je vlastně ten tvůj druhej? Brigol. Jo. Prosíme ho invite a Paladin hraje Thief Rogunu. Wow! Thief Rogunu. A Brigul hraje Secret Huntera. Tak to vypadá dost zajímavě. Možná, že to bude ještě Reno Hunter, protože i to je celkem docela zajímavý balík, který funguje i. A Brigul má neuvěřitelnou ruku, by the way, ale úplně strašně šílenou. Ale neříkej to nahlas, nech si to pro sebe. No. Dobře. On dá prostě první kolo, no tak to je strašný. On dá první kolo prostě Keepera. Nebo prostě i s betem klidně. Ty vole, to je strašný. A ten Piranha Launcher, to je teda fakt jako vtipný, jo, prostě. Kdyby ty nahoru čekoudy nic neříkám, neříkal, tak na tuto hendu nemám slov. Pořádku. To je kruté. Já si napíšu Blizzardu něco, ty levo RNG. No tady není jakoby play, že jo, Palagin tady může zkusit dát 50 na 50, jakoby zvrán, že to trefí. A to mistr se dá až potom, ale prostě to je blbost. Ty chceš tu mistresu dát teďko, ať kontestí ten board. A je to Reno Hunter, jak jsem říkal. Wow, tak to jsem teda zvědav. Tak na to, že to je Reno Hunter, tak má teda všechny early game karty na ruce, ty jo. Tak to je správně, samozřejmě. Takže to má Palagin jako dost těžký. Tady veliká chyba s tím Catrickem, pokud to zahraje. Správná play je Coin Huntress a Catrick. Rozhodně. Protože chceš být na stole zároveň 3-4 a zároveň prostě ten secret a sice tím pádem Secret Keeperka jakoby ztrácí smysl, ale to ti vůbec nevadí v ten moment. Tady jde o to, že prostě on z největší pravděpodobnosti vlastně Rogue Holy Paladin bude hrát asi ten War. No je to můj tip. Tak lidi, poprosím vás obou dvou četech o nějaký pořádný bordel, tyjo, jedem. Je vás tady asi 1500, tak to rozjekte. Wow. A Brigul pasuje kolo? What the heck? Proč by to dělal? A tohle je opravdu škoda. Protože vlastně pak mohl být Savanheimer, Ježiši Kriste. No. Majdavej z Palagina se postupně stává jako, Hunter, jo. Dívej se, ber to tak, ber to jako kombinaci u Pirát Variora, jo, jednička support zbraně, už tady bude vlastně dávat Secret Keepera, Coina, Clockit, nebo Clockit, ten Jackalot a Catrick. Takže vlastně bude mít 2-3 na bordu, 3-4 a bude safety na Secret, ale... Cože? Proč by to pásnul to kolo? Proč tam hraje toho Nefariana? Já něco zkažu Brigolově, jestli mě slyší, nenecháme jim to, ty vole. Co se tady děje, bože můj? Magdevej, Palagin si v pátém kole zahraje Piranha Launcher a pak si zahraje Piraní a dá k tomu Wranglera, jako jo. No jako jasné. To je úžasný kombo. Já si nejsem jistý, ale on za každou cenu asi chce šetřit tu coinu, protože jiný důvod vlastně double hero power nevidím. No, hele, počkej, on možná čeká, že to je taky nějaký podivnej rogue, WTF. Tak tohle už je nám moc. No, ale počkej, já to jako možná i trochu chápu. Piranha Launcher to je hrozně vtipný v každém případě. Tady vidíte poprvé asi v životě na českým, na nějaký český akci tyho piraní tyho v reálu. A tak jako na druhou jo, já už to chápu, jak to hraje Bankai. On to hraje na value. On to hraje tak, že on prostě čeká, že to je nějaká podivná roguna. Neví jaká, takže chce vidět nejdřív karty prostě od soupeře a pak až teprve to bude hrát.
Protože on si možná myslel, že když viděl, že to je tam Mistressa, že to je Renoroguna. Nemusel být Renorogun. King Crush! A taky dobrý. Taky dobrý to je. A pak je ta ten deadly poison, tak to je šílený. Tak to je správná zbraň na Huntera tohleto. Tak dámy a pánové, v tuto chvíli je masa v ruce, což je škoda. Osavana, Kolina, to, Cyclaxo. Co teďko s tím chceš dělat? Teďko dáš určitě psy, podle mě. Protože musíš zabít tu hyenu a ty piraně. No, ale určitě, jestli tak s hyenou musí. No, dáš hyenu, psy a dáš možná i klidně keepera a další kolo to budeš hrát s tím zbytkem. A mi ta zbraň musí skákat, Cyclaxo. Ty čtyři kola nebo tři kola toho pásu, to je škoda. Hra by se odvíjela úplně jinak, takhle vlastně má ruk ten pohlý, úplně asi málo pravděpodobně, že prohraje. Aby řekl pravdu, tady bych asi hrál prvou Hymenu, nebo Hyenu, Anuniče bych tam napral. Tak nic, no, beru zpět. Jo, ještě to dá špatně zahraný Anuniče, ty měli přijít před tím, než to vytradoval, protože tam zůstává potom ta 3-3. A teďko Paladin zahraje asi Crusader a Shot. A nebo zahraje prostě jenom Sub a Huckstra, nebo to co mu přijde, že jo. Že on má hrozný tempo pořád z toho Piranha Launcheru, jako tam je to fakt dobrý pro něj. 4, kolik má? 4, 7 Sub? Jo, tak on to dokonce bez přemýšlení zahrál prostě a dá Huckstra a útočí Piranhou. Tady máme Rino. No, teďka je to jasný, Reno, tam není co řešit, že jo. A ono nás překvapí. A taky Reno. Takže je to Reno Thief Roguna proti Reno Hunterovi, tyjo, tak tohle je meta úplně neuvěřitelná. Takže se hrajou Piráti a Šamani, tyve. Já se nepotkal, nepamatuju. Podle mě dáš teďku Rena a Beartrapu. Tady by možná hrál člověče i Kettrick. Možná Kettrick, no. Já přemýšlím, co z toho je lepší pro mě. Proč děti, myslím to logicky. První věc, co bude hrát, jestli nemá odpověď, bude hrát vlastně Taskra. No, Undersipy. Wow, ta preparace je taky zajímavá. No, tak teďko je to jasný. Teďko dáš Crusadera a doufáš Triona, nebo měsíčně něco takovýho. Jo, než se teda podíváš, co to je, že jo? Jedničkou by asi útočil? Asi zautočíš jednič... No, podle mě teda nejdřív dáš extra do toho Rena. Kdyby to byla tak explozíva. Možná má, že jak má v ruce Beasta, kdyby to byl Freezinga, který není. No, jasně. Tak, ale tady bych taky asi začal tím, jako... To je dobrý, tady jde celý board do tohohle. Jo, aha, ta Grandmother, tak to je zajímavý celkem. Jo, tady si myslím, že to je Freezinga. Jo, tak teďka obehrával ještě Snipe, tu Grandmother, a teprve teďko dá toho Crusadera. Wow. Takže podle mě už ví, že tam je teďko buď to Bear Trapa, nebo tam je Explo, a nebo tam je... Co je ta třetí trepa? Kettrick. No, jedna z těch tří věcí. A nebo Dark trepa, že jo? Puch ví. Oni si napíkali takové deky, že to je docela halo zahrát. Ho! No teda Brickle to má jako taky neuvěřitelný prostě, jo. On dá jenou a kill command. No. On má 8 many, takže to má... On akorát skipne toho Secret Keepera. A dá se hyenu prostě skill commandem na tu 5-5 a má plný board karet. A další kolo dá hlavně Call of the Wild a je úplně v klidu. Mm-hmm. Spíš mě zajímá, co teďka vypadne ho Paladinovi z toho Nefariana, protože tam může vypadnout... vypadnout psy, můžeme vypadnout Call of the Wild, můžeme vypadnout třeba... jak se to ještě jmenuje, tyjo? Lucky Low? Ten Kettrick tam měl být, tam měl být cikrytky pro Kettrick, protože má Call of the Wild, který musí nabustit na boardu. To je škoda. O, a je tady Shaku? To je taky výborná karta do takových podobných análních balíků. Ale to je dobré, prvé musí dát shotu. No, dá shotu, vytraduje to, má 1-1 piraní a dá si k tomu třeba Guardiana, protože to je pořád 5-6, která na tom boardu vydrží. Takže si pro Nefariana, čověče. Co může získat? Call of the Wild? Ten by vůbec nebyl špatný. Hunter becomes the hunted, říká Nefarian, a je tady Stetch a Snipe. Ten Stetch, to je taky dost divný, jo, prostě to je strašný. Snipe není špatná, tak jako upřímně,
Zase je pravda, že tam teďko je pořád jako 8-8 na tom boardu. Takže prostě Brekul se s tím musí nějak poradit a teďko se s tím bude už porazovat jako špatně, protože jak tam nebyl ten Ketrik to minulý kolo, tak teď už prostě, teď už ti to jakoby jedno, že jo, teď už nemusíš to vůbec nějak řešit. Kdyby tam byl, tak teďko hraje Call of the Wild, má na stole 5-2-5-2 s chargem, vytrade Nefariana, má pořád board a prostě teď nemá nic. Jasně no. Teďko má, holou řitě jak Pražák na sedulní. Tak ale to jsou boháči. A co teď pětkou? Mikol mi fez. Tak, Journey from Below asi v pohodě. Trial, fuck, ten má dobrou endu. Tak, tady tohle odhalí Vladira. Tady jenom opravdu škoda, že ty první čtyři kola vůbec nic nehrál. To tempo by bylo úplně opačný. No, dáš Rena, teďko asi v pohodě. On fakt se dá tu Aju. Ježíš, to je strašně rizikový tohle, to tam nechávat toho... Půjde do tradu do 4. No, kdyby to byl Huffer, tak to možná pochopím, ale určitě ne Lioka, tam fakt nikdy nevíš, co tam přijde. No a je tady GG, protože tady jediná play tak je aukcionář do Secrety. A z toho si dřív než nic, že jo. Když Kindly Mother Taunt. Vydal. Oba dva ty si bytky, prostě naložit board se vším všude. No jasně, položí prostě celou ruku. Ty 8, 11, 6. No, teďka to nevytraduje. Má tady dokonce i Xaril, kterou může zahrát. No jasně. Teď jsem teda čekl, že to není Freezinga, možná to mě čekovat teda by to jedna jedničko a to je asi jedno. A teďka prostě zabije ten board, co může. A dáš Xaril Arena. Je to tak. Každopádně, jak mi nahodí Rina, tak je konec. Ty vole, jestli to Palagin pokazí. Tak asi s ním normálně. Tohle nemají jak pokazit. Když je secretu, tak zjišťuje, že je to secreta, nebo jsem říkal, že to je, jaká je to secreta. Musí na to přijít sám. Ale on na ní stejně nepřijde, prostě si bude dát dva miliony, tak je to bez debat. Jo, on to hraje jako na value, aha, už to chápu. A snipe. No, teď ho překvapí ten Getrick. Prvé, to by asi zkoušel jako první věc. Akorát, že teda Brigul stejně mu nedá jako 20 do hlavy, takže je to jedno. Akorát možná, že musím dát board. Ale možná hraje Oxarona, takže si dá aukcionáře, dá si tracking, najde si něco zajímavého. No jiný play stejně nemá. A já bych v takovém balíku teda určitě hrál Oxarona, protože mi to prostě dává smysl. Ty většinou, jako, když už prostě hraješ takovýhle balík proti kontrolu, tak prostě tam máš spoustu času na to něco dělat. A ten Jokki pak to dokáže vyhrát úplně v pohodě, že jo? Tak tam občas hraješ i třeba Luck and Load. On má snipe už nahozenou, takže aukcionář tam bude jenom na zlubu. Bohužel. Tak tracking, chceme Joxarona. No musí, to je bez debat. Tam má Savannah Hymen a nevidím. Hymenu deadly shotu a explozivu, takže Hymenu. A nebo teďko deadly na 33%. A to už je stejně úplně jedno. Explosiva, support vlastně, Keepera 4-5, Migo mi face, 4-2 může být ve stealthu, to je těžké. Jako na rovinu vyhrál Holy Paladin, otázka je kdy. Nesmí ukázat 4-2, musí nechat ve stealthu, není škoda. Tak prej ne. No Vanish. Vanish je v pohodě. Vanish je zábavný s tím radem. Ty, takže zase Paladin tyjo, hraje nějaký úplně šílný list, který mu evidentně funguje. Tak jak to má být. A teďka bude Glovy už zbývá krát koncí, že jo, to je něco jiného. Tady porinu je to bez toho. No moment, jak říkám, nevíme co hraje v top decku, možná opravdu. Joxaron top deck. Joxaron třikrát pyroblast do faceu, je to vyřešeno. Oh, quickshota, pozor. Pak nevím co je v tom decku, já jsem nechtěl vidět od kliku decky, nic. Další prolis. To je mič tropa. Jo, teď si budu ahoj.
No, teďka to vytraduje, dá si Raptora, dá Vanish, má další Rena. To je insane. No počkej, tady opravdu bude Yogg-Saron. Je otázka, kdy tam přijde teda. No, pojď Jogu, pojď, ať je sranda. Já bych tady radši úplně tu srandu jako nechtěl vidět třeba, tyjo. No a ještě má tak jedno kolo? Dvě? On si, ne, prostě on si jde pro toho Yogg-Sarona. Dajem pane, Chipiroblasty, tady jiná možnost není. Já tak. Fakt jako nechci prostě tam vidět toho Yogga teďko. Já jo, a písek proč. Tak nebude chtít dělat freezingu, to je asi jasné. Mhm. 1, 2, 3, kolik má damage? No nemá letálně náhodou, musel by samozřejmě nejdřív chytře zaútočit tím šakem, že jo? A dostal z toho nějaký damage. Což neudělal. Jo takhle, že se to jako velký odvina. Chápu. Hej šaku, co mu přijde. Oh, wow, wow. Ty mě palaky, tady si takovou prohraješ, tak tě fakt zabiju. Nebude tam ten Yogg-Saron, doufám. Tady je furt Yogg-Saron, pojď mi. Elise, ok. Je to GG. Tak jo, takže Žalota Army snižuje na 2-4. Po zajímavém zápase, tyjo, mezi Reno Hunterem a Reno Tief Rogunou. Wow. Já už mám dalšího hráče, co ty? Já tady mám Matbadovce. Jo. To je u mě pořád taky v chatu, tyjo. Pokud je v chatu teda, má dva dovec. Jako na brigole, ale jako paráda. Aspoň nějaký deck, co jsem opravdu neviděl, to samo volí poladit, tak ten masakr. A z jedničky se stává dvojka. Tak, máme v chatu Malvadovce, prosím. Jo, tak, pošli mi hashtag, pokud tě mám jinak. Já už to, už je takhle. Je to ono? Tak co tady chce vymyslet? Já jsem tě poslal k Sendra, který hraje za nás teďko. Prosím tě, máš tam Madbet nebo Madbet? Já v chatu nevidím. Prosím? Já v chatu ho nevidím. Tak mu dej chvilku a pak ho asi reloginu. GG.